Čaute lidi. Dneska je Zase sobota. Vence, no a Vence se zblázdila. My vždycky natačíme teďka jenom v sobotu. Jenom v sobotu, no. Joni, kam jedem? Řekni. Ale do jakého? My jedem do cirkusu, protože ale do, ale do cirkusu hu? Do Humberto. Jasné, že. Do Olomouce. My jsme to totiž propásli u nás tady v Ostravě. A kamarád říká, že to bylo úplně boží, že prostě fakt je to takový ten starý poctivý cirkus. No a zjistili jsme, že teda je v Olomouci, tak jsme si říkali, že si jdeme do Olomouce, pochodíme si Olomouc, dáme si fotku. Ven, co by tam vzali taky možná, dívej. Já myslím, že ona to takže ukazuje, že... Běž do auta, no. Venulka nám totiž ukazuje, že taky umí jakoby to. Joni, běž do auta, jestli ti je zima, pojď. No takže no. Si to spojímají s fočkem a to a vedem si do cirkusu. Já jsem v cirkuse nebyla 100 let. Pojď, božím pokry boty, pojď. Pojď do auta už, pojď, už jedem. Takže jedem. Takže fičíme. Tak my už pomaličku dojíždíme tady do Olomouce. Ne, to je Medora. Jo, to jsme minule tady natačili, že tam je Medora před náma. My jsme jeli do Zolo, jsem jízdal Olomoucké, tak jsme to natačili. Ale my jsme nejeli do Zolo, do Olomoucké. Do Olomoucké jsme jeli. Jo, jeli. Ale kdy? Ne, to jsme natačili někdy, to jsme jeli jinde. Já nevím. Počasí je jakž takž, takže... Jo, nás, jako je zima. Jsme si řekli, že pojedeme... No je 16 stupňů. 16 stupňů, no. Jakoby na náměstí někam a že si zajdeme tam někde na fočku. Někde tam, no. Že nepojedeme teda do Olympie. Tady mají plno vietnamských restaurací, ale takže... Ale že budeme do centra, no. No my už jsme tady teda. Ten batok si nebereš? Už jsme tady. Ten batok si nebereš? A půjdeme do centra. Mě by zajímalo, hej, ale my jak jsme to byli spolu jednou aj sami, tak co jsme tady dělali? Nebo jsme to byli s Jondou? Ne, jak jsme šli? My jsme od někud jeli, my jsme byli na ty hambače, hej. Ale to jsme ze Znojma jeli. Ze Znojma, jo. Krabí hambače. To jsme taky natačili, že? Jo, to jsme byli na toho Valentína, to bylo těsně, než začala korona, ne? Jo, no. To je Valentín. To je svátek zamilovaných, víš? My už se blížíme. Už se blížíme do centra. Aha, teď se dívám, že máme 4 minuty na natačení už jenom, musím vymazat nějaké videa staré, co tam jsou. Aha. Musím to promazat. A je docela kosa, že? Zima jak hrom, tyjo. No to zaklepej jako rychle. No. Takže dorazíme teďka do centra a podíváme se tady někde na Google, kde dělají nejlepší fočko. No, my jsme jeli z toho Znojma, tak jsme se stavovali na ty hambače, no. To bylo, i vlog jsme natačili. A teď byla zima, bylo odporně. No, tak to bylo únor. Tak, a já se jdu podívat teda na tu restauračku. Tak my už papáme fočko. To je výborné teda. To je teda boží fočko. Jmenuje se tak tato restaurace? Kodo, nebo nějak tak? Podíváme se potom. Dej mi už fotičku. Já jsme se dělali ještě závitky. Já musím se rozdělit s Jonaškem. A paní nám zapomněla na zmysku, že? Musíme tam zajít. Ale to vypadá strašně dobře bohaté úplně, že? Jo, super, zelení na všechno, jako píkám s mnou. Myša má chudák opary na puse. Tři úplně hnusné. Že, taťka? Tři naraz, to mi nikdy nestalo ještě. No tak ty trpíš na opary, ale jako ne to. To teď jsem si dostala peněz. Tak. Jsme po fočku. A restaurace Kodo musíme doporučit, protože není to, a pozor, není to žádná reklama, jako aby si nikdo nemyslel, ale my jsme říkali, že to bylo asi nejlepší fočko, co jsme kdy jedli, nějak jako takhle. Jako, samozřejmě nejlepší fočka jsou přímo ve Vietnamu, to je jako jasná věc, ale tady v Česku asi nejlepší fočko, co jsme kdy jedli, že? No, mě fotovací. Perfektní, no. Jsi dobrý, ono bylo docela ostré. Tam bylo chalapeños, no. Jsi to spapal? Tam byl chalapeños. Tam byl, no. Já jsem byl vlastně za chalapeños.
Jenda trénuje už, až bude větší, tak bude valit se množě, chalapeňo za tak. Ne. On je hustý, on je 20 hoříšky. Jo. Já si to všechno nasu na hlavu a budu ho pít. No. Takže my teďka fičíme na parkoviště a jedeme už vlastně tam, že? Půl třetí. Jo. Takže fičíme. Či tady je mekáč, takže my musíme doleva, asi mi se zdá. No. Uvidíme, jestli natočíme dneska něco v cirkuse. Asi moc ne, já nevím, jestli se může v cirkuse natáčet. Ale tak jako natočíme něco, aspoň jako... Že tam jsme, jako a to. No. Že fičíme. Tak my už jsme tady. Cirkus Humberto. Ale máme ještě hodinu a půl čas. Tak my se jdeme podívat teďka na zvířátka. Tudima. Tak a to bylo všechno. To bylo všechno, obešli jste si i cirkus. Zvířatka to byly neviditelné. Jste ho provokovali minulý. Jo. Minulý vlog, jo. Ten by tě sežral, Jondo. Za chvíli, Jonošku, vidíš v akci. To jsou brumlové, co? No. Já už si jdu vnitř. Možná, že jsou převlečení, že to bude 6 medvědů s cibulkou. Možná, no. Zepřičky. Marty. Jo, úplně, no. Koukni na mě. Papka jí travičku. Humberto. A je dobrý? No, no, tak ne, no. To je takový koník, no. Lamičky. Poničci, no. A to vyšlo hrůza, no. Kope. Můžeme dovnitř jít tam jít? Jo. Jo. No. Elektrický ohradník. Mami, kde to začne? Za hodinu, Jonašku. Ahoj. Dobrá travička? A dívej na, na tam ty horby. No a dívej tady ten jak žvík, a dívej Jony. Jak on žvíká. A dívej tady ten, dívej. On se na nás koukal. Dívej, tady je takový pipí. Tatíky, začne to. Za hodinku, Jonašku. Ten má velké hrby na zadek. Hrby. Dívej, Evi, dívej tady ten. Dívej. Je to dobré? Holoupy. A ten slon má kousy, jak to? Mami, vy to co dělat jeho kubo? No, tancuje. Už si nacvičuje to číslo. Mhm. On už si nacvičuje krásně svůj. Jsou fajné zvířatka. Kde má tak být dlouhý? To je Bobby. Já mám vždycky klauny spojené prostě s těma hororama a tak, že? Já nikdy ráda no. Jako,
jako ty postavy prostě. No, no. Ještě jak hrali takové to... Šilené, no. No, takže my už za chviličku půjdeme dovnitř. Ne, to jsou to ne. Pro děti, jak chtěl dělat blbosti, prosím tě. Ne. Tady vidíš Jonašku, pojď se podívat. Tady my budeme, víš, takhle. Prostě. No. A tam vidíš tu klec, že? Jono, to je takový trošku obytňáček. Staré fotky, jak bys to povedal kdysi, víš? Jo, kdysi, strašně no. Strašně starý, jako no, Humberto. Dívej, to je jenom takové... To je nějaká 1941, jo. No. Principál Bohumil Navrátil. Jdeme dolů. No. Tak, my už sedíme. Já vlastně si říkám, že to je větší, jako by tam prostor. No, asi ne. Jak se tady vleze slonem. No, to nevím. Myslím, že je hodně Myslím, že ne... Ale mě by zajímalo medvěd v Rezinovském. Medvěd v Rezinovském, no? Když se to dokáže, tak to se zbláží. Tak v cirkuse jsem nebyl dobrých 25 let. Já jsem tam nebyl 100 let. Jo, co kecáš, minulý rok jsi byl. Ne? Tak máme tu přestavku. Natáčíme, protože je to Resný. Fakt tady zakázané, nesmí, takže to nebudeme natáčet. Přidávali jsme něco na Instagram, jo, nemám. A mají tu pěkně udělá. Jdou asi lvy, že? Staví klece. Já potom jdu medvědí na skejtu. No to jsem zhruba na ty medvědí. Medvědí ještě, no, lvy, tykři a medvědí. A ještě s popcornem. Teďka byly dvě slonice, že? Fajné. No. Tak my už jdeme z cirkusu. Takže jo, fajné, hezké. A počkej. Medvěd jezdil na akci. Jo, počkejte. No, to bylo šílené. Počkejte, slyšíte? Lvi. Lvi, no. Lvi a tygři. No jako to číslo, jako kde bylo kolik? 6 tygrů a 4 lvi? Nebo tak nějak? Ne, 4 lvice. Tak to bylo celkem brutální, no. Lvice a lvi, no. No, takže fičíme domů. Venulka už nás čeká, my jsme mysleli, že něco natočíme, ale oni tam říkali, že to je zakázané, takže jsme to dodrželi. No ale nebudeme mít hlad asi, ne? No, hlad budeme mít, no. Hlad? Žabo? Ne. Ne? Teď ne a potom zase v autě. Jakože bychom se stavili někam na něco? To ne, spíš něco asi jako, když tak něco si koupím, ne? No ale kde? Já mám trochu hlad. Se domluvíme. My už jsme dojeli domů, Janda už nám usnul. Janda už vytuhnul. Takže, Míšo, je to na tobě. Přeneseš ho už do postele, vem, co tady čeká. No, takže... Takže my jdem spát, odnesem Jandu a jdem spinkat. Bobík už spinká. A půlnoc. Tak jo. Tak takže zase to bude dneska všechno. U dalšího vlogu. Zase u dalšího vlogu. Zase možná u další šoboty. Jo. Jo, příští týden vlastně jedem do Prahy, máme naplánované, že pojedeme do Prahy, do zoo a to, takže to budeme natáčet určitě všechno. A další týden a na Moravu. Další týden ne, až 9. října jedeme potom na Burčákový pochod. Všechno, to je další týden, není to další týden? Ne, tam je potom ještě týden nic a pak. Aha, jo. A to jedeme sami bez Jondy, protože chceme jít do sklípku a to, takže bude hlídat moje mamka. No. Oh, takže to bude trošku takové zajímavější, no, teď prostě není čas, jak... Přes týden už školka a tak všechno, takže vždycky natočíme jenom šobotu. Nebo neděli. Nebo neděli. Jo, já už obrat toho Jondu. Tak čau, mějte, čau, dobrou.